To je trapa. To si měl nechat na tom. Už ty vole, jak to, co to je za moc choš? To už nahrávám, jo? Nenahrál, já nepotřebuji. Už jsem si dělal. Já nepotřebuji. Ne, tak to bude chvilku trvat, jasný, tak si budeme povídat, ne ty Ale vole. ty tři lahodný. Tak kvalitní foťák tady Ty to tři je. lahodný byly Kolik hustý, vole. Jo, 2 megapixely, tak to je rachot. To vypni, ne, taky. Ne, Byl rachot, vole, prej ty tři zase. tady musíme čekat, chápeš? A se Lalo. nemohl ani nadechnout, tak se zasmál, ty vole. Možná už jde. Já ti říkám, ale já bych kdybych byl na hajzlu, a on by si takhle ke mně usral, tak já bych se pochal smísí lidi. Jo. No tak na hajzlu asi by se spochcal, no tak když si pamatuju, jak Marta, jak se na školení smál, a když se směješ, tak to nejde zastavit. Pičo, a on když se vysral, já jsem myslel, že se pobleju, tam to tak smrděl ten záchod. To nešlo ani přes mikinu, to ti úplně... To byl... Ne, ještě ne. Ty Vole, škoda. Musíme nějaký Chtěli. A tady vidíte, jako že jsme na veřejnosti, ale demente vládne vždycky, jasný, no. Fuj, on se